že mám si šaty. Ježiši, já nevěděla se do čistý rovný. Já ji chci. Takhle nemůžu na ulici. Divadelní soubor Josefa Kajetana Pila z Meziměstí a paní režisérka Irena Kozáková a její soubor, její herci, kteří teď se rovna dohráli, úplně teď čerstvě mají všechny emoce a zážitky a mě strašně zajímá, jak se vám hrálo, protože diváci podle mě, jestli můžu říct, vyjádřit svůj názor, byli skvělí. Je to tak? Souhlasíte se mnou? Úžasně. Šli s vámi. Jo. Takže se vám nahodu. Kolikátá to byla repríza? Co co a? My tady nemáme 13? Principála, ten nám počítá. A těžko se to počítá. Fakt nevím, protože my jsme měli strašných představení zrušených kvůli covidáriu. Ano. Jo, takže jako v tuhle dobu bychom normálně měli asi tak, já nevím, 22. Jo, ale fakt teďka nevím, protože se toho tolik zrušilo, že nemám absolutně představu. 13. Ani možná 13. Tak to možná, tak jo. Nevím. Já myslím, no, že to padlo 15. Jo? To asi jo. Je pravda, že jsme se možná ve Vysokým hádali, jestli to nebylo po 11. Tak ne. Fakt nevím. A prostě je to všechno odehráno. Já vím, že už jste hráli na jedné přehlídce. Ano. Vím, že to je jako asi nesmírně, a je to i na vás vidět jako energetický výdej a že jste vyčerpaní. Co bylo na téhletý konkrétní inscenaci pro vás nejtěžší? Jestli ty situace, aby to navazovalo, ten timing? No. Jestli mě můžou říct herci? No, povědějte. Maminkář? No, mě bylo nejhorší převlíkání, každopádně. Převlíkání. No, je to přesně, že jo, aby to jako navazovalo. A jak se vám to dařilo? Jak dlouho jste to zkoušeli? To převlíkání je asi opravdu nejtěžší, protože jako je tam toho převlíkání dost. Je to rychle. A musí to zvládnout jako kompletně jako opravdu od toho spodního prádla až površek, jo. Takže když se někdo takhle za rohem někde převlíká, tě to zkusí natajmovat. Jako je to náročný, ale zvládli to, jsou šikulky. A se zapomene i na stud. Jo, vy ani nemáte čas mít trému v tomto, že? Jako trému jo, ale stud ne. A všichni hrajete už jako delší dobu, nebo tohle je někoho první inscenace? To už si člověk nepamatuje. Tak, to jsou, ty to mají jako první. A vy režírujete, klikáte je to vaše inscenace? No tak teď ty mě zase dostala. Jo, já se tam na ty čísla to no, to jsem si to měla připravit a to fakt jako nevím. Ale dost. Ne, protože váš soubor má obrovskou tradici. Asi. Mm-hmm. No jo, ale to byla jiná garda. Já vím. To byly moji rodiče a jejich... A vaši rodiče hráli v tomhle souboru? No jo, no, to jo. Je. Že jste pokračovatelé a úspěšní. No, tak snažíme se. Co text? Nebyl jako poměrně náročný špíl? Ten text byl toho hodně. No, to vám nevadilo. No to je velký průšvih potom. Máte nápovědu? Jde to vůbec tady napovídat? Jako zachytit? Jako jde to napovídat, ale nejde to slyšet. No takže ta nápověda tam vlastně nemusí. Ne, nebudu musí to říkat. Je to morální podpora. Tak. Prostě je tam. Tak, je tam. Tak jo, moc děkujeme. Skvělý. A už se těšíme na porotu, co vám řekneme.
tak to mi taky. Ještě mě řekněte, co chystáte dalšího. To je tajný. Paní režisér, tak to je tajný. Ale zřejmě zase nějakou komedii. Komedii. Tak jo, takže moc děkujeme. A ještě, já jsem totiž úplně zapomněla říct, jak se to představení jmenuje. Myslím, že to řeknete najednou všichni, že byste řekli. Raz, dva, tři, teď. S tvojí dcerou ne! Je vidět, režisérka, ta se poslouchá. No, skvělý, moc děkuju. Taky děkuju za rozhovor. A já musím říct, že vám se povedlo v té inscenaci to naplnit. Že si myslím, že tomu vlastně v tom základním nezůstali mnoho dlužní. Občas se tady možná tak připomeneme, že někde bylo trošku hůře rozumět, ale to se stává, jo, ale celkově, ale nebylo to nějakém, zase musím říct, mimo běžnou normu, jo, to je takové, na co si musíme v divadle všichni dlouho dávat pozor, ale jinak jste to udělali v odpovídajícím tempo, rytmu, rozehráli jste to s chutí a řekl bych, že tomuto druhu divadla, tomuto druhu žádru jste aspoň z mého pohledu dostali. To je to, co tak chci na úvod říci. A myslím, že jste cítili, že ten ohlas u publika odpovídá.